Anděl o lásce, o verších. Krásný den vám při. Vy všichni milovníci veršů a poezie. Vítám vás u dalšího dílu mého pořadu Anděl o lásce o verších. Dnes je to již 50. takže jubilejní díl. A přestože nebude probíhat formou rozhovoru, tak jsem si pro vás připravil něco opravdu úžasného a výjimečného. Je to z díla významného českého básníka Jiřího Ortena. Věřím, že si to spolu užijeme. Úvodem vám řeknu několik slov k mému pořadu. Anděl o lásce o verších. Proč jsem ho vlastně vůbec začal dělat? Když jsem začal publikovat v roce 2018, tak jsem na něco takového začal dostávat nabídky. Bylo to velmi příjemné, ale na druhou stranu jsem ještě neměl představu, jak a proč to vůbec dělat. Dál jsem se účastnil různých autorských čtení a dostal prostor, abych je i sám organizoval. Když jsem se v roce 2019 rozhodl, že poezii je třeba začít pomáhat a dostat ji mezi více lidí, takyž nebylo co řešit. Stále poznávám mnoho báječných autorů, o kterých se třeba moc neví. Autorská čtení po celé republice naštěvuje jen velmi malý okruh posluchačů. A forma rozhovoru spojená s recitací, případně doplněná hudbou, je výborným formátem, jak poezii pomoci a probudit v lidech více představivosti, kreativity a samozřejmě i jejich emoční inteligenci, která má pak přímou úměru na růst naší inteligence. V rozhovorech jsem se skoro za rok působení mého pořadu. Setkal se spoustou úžasných lidí, jak autorů poezie, písní, tak i hudebníků. A právě hudba je v našem současném světě hlavním rozšiřovatelem poezie. Každý text písně je vlastně básní, ať si to uvědomujeme nebo ne. A ve spojení s hudbou je krásné rozdávat lidem úžasné emoce. Jak krásné, tak i ty bolestné. Protože to pomáhá našemu duchovnímu růstu. Než začneme, tak jsem dostal příkaz ze zhora, že jestliže se vám tento pořad líbí, tak mu můžete dát like nebo napsat komentář, doporučení, jméno autora nebo hudebníka, textaře či skladatele, kterého byste v nějakém dalším dílu rádi viděli, slyšeli. Jestliže chcete, nejen společně objevovat naše slavné, taky neznámé autory, staňte se patrony tohoto pořadu. A můžete kliknout na odběr tohoto kanálu. Můžete taky kliknout i na zvoneček, díky čemuž se vám při každé publikaci videa dostane upozornění. Tak a už dost a pojďme k dílu Jiřího Ortena. Připravil jsem si pro vás něco z jeho díla Elegie. Elegie první. Děj bolesti vždy jenom nevědomně. Probíhá lidmi, ke konci se blíží. Když ještě nepočal a za počátkem chtivě se vrací, zkušeným se stává. Po zkoušce teprv jeho živá zkouška. Hleda, co zbere, a hleda, co zdává, hle, třeba volnost, nechtěnou i chtěnou, a třeba život, jeli smrt i v smrti. Hrob nezavřel se. Nože rozevlátý, do štíhlé stavby vyslovení zmenši. Svůj malý vesmír, dej mu v sobě zníti krve štědře rač mu nalévati. Jen jaký květ a jakou, jakou barvu. Nalézti zeleň, běl, žluť citronovou a okr, mnoho okrů na chati, aby se zdálo mluvit nevýslovné, aby se zjevil temný smysl zrady. Nalézti listy, jež se přivírají k dlouhému spánku. Listy, něžná víčka. Před proudem světla, která ochraňují tvé oči ve chvíli, kdy světlo zhaslo. Mladost tvých úst, když nad svou mou si stál, dovím se, bědný, co se s tebou dělo? Mlčel jsem pane. Jenom moje srdce křičelo ještě, ještě spíralo se. Pád zdržovalo, který nelze zdržet. Ty neplač, křičelo, ty nyní nesmíš plakat. Neplač, hruď neunese. Vždyť vím, kde nejraději plakala bys. Znám všechna místa, na tvém drahém těle. Ze všech tvých slz jsem druhy ochutnával, co jich bylo, a co jich jenom bylo, a co jich bude, co jich musí být. Neviním tebe, že mě zrazuješ. Já vím, já dobře vím, že přišel trest a prázdné ruce svému nastavuji. Ať bere těm, Brali. V trafice žádné bolest nerozměníš, nebo ti věčná. potácet se budeš od viny k vině, od nepláče k pláči, od strachu k bázni, od úzkosti k muce, od krutých stisků do bahna a špíny a samotě strašné která není sama. Jen sliny rozkoše budeš smět polikati. Všimně si záclon, křesla po si a obrázků, co na stěnách tu vysí, všimně si knih a stolu, postaleté, která si náhle svoje tíhu vzala. Všimně si lampy, ženo, Víc mi patří než ty. Tak volalo mé srdce, příliš živé, a nevědělo, že ještě nechce bohatství hlíny, náruč Boha jeho, že nic je nechce mimo jeho svět, než píseň, elegie. Když odsouzenci na smrt odsouzení, poslední, Prozbu smějí vysloviti a nežádají život. Tehdy vězte, jen soucit brání jim a stud a bázeň, že soudce rozpaky by mohly stihnout z nevyplnitelnosti. O tabák raději poprosí a o večeři, o ubohou rozkoš, o dobrý doušek jež by hrdlo svlažil. To hrdlo, které bude zardoušeno. Chápavě. Rychle napíjí se vína a naznačí, že bylo velmi chutné. Neboť jsou dobří. Pro svědomí kata je pěkné přec se trochu přetvařovat. A pokorně, když nocí poslední, se k poslednímu ránu promodlili. Jdou bez nocení, mlčky na porážku, tam na to nádvoří, kde jitřní zima může se jejich teplou krví hřát. A já jsem o polibek poprosil a oči zavřel jsem a pil. Kalíšek hrmotu potom odcházela. Soucitem děsu miloval jsem ji. A lítost cítil jsem, že nemohla mi sebe dáti, neboť jsem ji žádal. Ale jen pohledem, jako se zvíře dívá, a ona neslyšela. Klaply dveře, k oknu jsem běžel. Od té chvíle stále okna stojím. Stráž, oho, stráž, tam stojím. Stráž u sebe, stráž usnu, u žádosti, stráž u lásky, jež našla svého kajna. Hrob nezavřel se. Hrob je otevřený, jen tíha kytic tlačí výkorakve zvadnou ty květy. Nemající země, smuteční hosté domů se rozejdou. V kočárech družnosti ti vzdálenější pobídnou koně, aby tryskem jeli, pak přijde on, nebohý starý hrobník přihnul si trochu chvíli před obřadem a se slábl. Je slabý jako dítě. Lopatu sotva jeho ruce zdvihnou, nabere hlínu jako pohlazením. A něžně, něžně zabuší ta hlína. Tam, kde je raket. A tam, kde je mrtvý. Drcená ústa. Chcete? Vítej říci. Jiří Orten. Vlastním jménem Jiří Orstein. Narodil se 30. srpna 1919 v Kutné hoře. Zemřel 1. září 1941 v Praze. Byl to významný český básník. V roce 1937 vstoupil na dramatické oddělení státní konzervatoře hudby, kde absolvoval tři ročníky. Dále studia přerušil. Ale nepřerušil je sám, bylo to kvůli jeho židovskému původu. Byl nucen je ukončit. Dále pak publikoval pod jmény, jako například Karel Jílek, Václav Jílek nebo Jiří Jakub. Co je to elegie? Elegie je z řeckého lésia, což znamená žalospě. Je to básnická nebo hudební skladba zádumčivého, smutného až truchlivého rázu proto často bývá použita jako hudební nekrolog. Původně však elegie označovala politické básnictví. Než se pustíme do další elegie, tak zde mám pro vás jeden citát. Je dobré snít i v blátě. Jiří Orten. Pojďme k recitace. Další elegie. Elegie druhá Vraťte se, věci, jež jste pomáhali, nesti kříž dne, vysící mezi ňadry, královny noci, noci krvelačné, těžítka moje, vraťte se mi zase, těžké je nemít vás, vy určité a pevné. Těžké je volat vás a nezranit si hrdlo. Kam prcháš, řeko, když ti náhle břehy do moře vběhnou. Zda se ještě zdržíš za ruce s ústím, které lákalo tě, zemří ti v šířce. Zda tvé kapky mluví svou rodnou řečí v cizině té strašné zda řeknou, bratře, proudu studenému, jenž studí víc než už labiny v horách. O, vrať se, řekl, obzore můj milý, le, se mě pláče, neboť ztratila tě. Tvoj pramen vyschl, koryto tvé vyschlo, jen ústíš Ústíš, zmíráš, nejsi řeko. Proč věříš mlze? Skálo, víro moje, mlha tě svléká, nevěř tomu rouchu. Kde jaké hnízdo je už vypleněno? Kde jaký lupič na vrchol se bloudil a vzdyčil prapor? poplivaný smrtí. Byčují hole do tvých sladkých boků vidím již gejzír, který marně tryská. Vražedné ruce po tobě se plazí a rdou sítě, zardou sítě brzo. Plačící lidé stojí na úpatí a nevěříte té zkáze. Já ji věřím, skálo těžítka moje. Vraťte se mi zase. Navrať se, strome, vrať se, oboromá. Navrať se zvěři, trpící a mírná. Příteli, vrať se a nechoď po té cestě, jež vede slepě k vylhanému nebi. Neduvěřivé a nevědomé děti a one vzdorné teré poslouchali. Jenom své srdce, jenom matku svoji. Zazdívá, zdí a hořem po nich střílí. Navrať se, bratře, pohleď, trpce proudí. Krev zežil dožil, tebe, tebe hledá. Tebou chce proudit, jak mateřské mléko navrať se, otče, muže spravedlivý, K svým snům se navrať, ty jenž snům jen žiješ. Těžítka moje, vraťte se mi zase. Jsem tolik lehký, teď, co ztratil jsem vás, že malý vánek zemi odnáší mě, že stačí povzdech, abych rozptýlil se do nepozemské, nenebeské hudby. Če stačí pohyb kdesi za zrcadlem a nejsem. Padám, rozplývám se zcela. Tak asi Bůh, jenž pod sebou má všechno, krom svého Boha, nelítostně hyne. Pod tlakem prostor jež se oddálili bolesti. Vrať se, říká, vrať se, lásko. A tehdy počíná se jeho nářek. A máme jaro, jenom na chviličku. Věčný je okamžik a my jsme z okamžiků. Věčný je Bůh a my jsme z jeho kapes. Ztracené věci navraťte se, říká, pod stůl, se zhýbá, kam se zakutál. Myslí si smutně klíč divčímu srdci. Neboť Bůh touží, slavme jeho touhu. Kložněci kráčí, která osyřela, a také sám se do podušek klade, nemá však slz my musíme plakat. Milenky jeho nejsou jenom hvězdy. Milenka jeho si i ty o země. Já stydím se, nevím, jak jmenovat tě, říkám jen krásná, hluboká a pevná. To je však málo. Chtěl bych číst ti verše, Jež napsal anděl kdysi v podvečeru. Na tvoje mladost. Na tvá sladká ohobí. Opěvoval dobře. Vrať se. Vrať se ze mě. Hle, tady jste. Široce přivolány. Jen co se dotknu. Jen co nadechnu se a nebudete. Děkuji vám, věci. I za to dík, i za to mějte vděčnost. A ty, co tížíš jenom oddálením, neukážeš se. Nejsi z této hmoty. Kdo stvořil tě? Kdo krom mě tě stvořil? Ach, vím, že Bůh leč ten tě nemiloval tak jako já. Nač je třit, mlčme nyní, ať věta lásky rozlomena v půli je jako les, jež přes noc vykáceli. Ráno zvěř, když přišla ke studánce, shořela světlem, jehož bylo příliš. Ať věta lásky za úděl Všech mítin má alespoň větev, jednu, jedinou jen. A větev ta, a jedenkrát kráte, zkvete. Jiří Orten se aktivně podílel na přípravě recitačních večerů ze studentského divadla, které hrálo v jednotném svazu na zbořenci nebo v umělecké besedě jako divadlo mladých a uvedlo mimo jiné Ortenovu dramatizaci Jamesova a Nejzového jablka, v Apolinérových prsech, Tyresiových byl obsazen do role manžela. Kromě Nezvalova podivuhodného kouzelníka vytvořil hlavní postavu, ještě v jevištní úpravě Horová Jana Houslisty, kterou nastudoval režisér Gustav Schrächer. A zde je další citát Jeřího Ortena. Je zoufalé nemít rozečtenou krásnou knihu, nemít v zásobě nic, co bychom mohli otevřít bez klamání. Pojďme k legii třetí. Sen touhy, zdál se mi, a vím, že zapomenu ještě než procitnu. Království za kořist. Bolestně prospíván k všeobsažnému, ty vole, všeobsažnému, k všeobsažnému vše jménu. Tak, pojďme k další elegii. Elegie třetí. Sen touhy zdál se mi a vím, že zapomenu. Ještě než procitnu. Království za kořist. Bolestně prospíván k všeobsažnému jménu odnáším píseň svou z těchto slunečných míst do krajin bezčasých, kde mizí přirovnání, kde nahým nitrem svět je třeba zetmi kde běda. Zmenšuje se vše. Čím zde jsme zváni, kde nelze propasti, jež spádem rýmovat. Více než podzemní jsou vlasy, které hladím, více než smutným snem, jak pláč, jak řeka jsou, více než jarní hruď běžela stromořadím a rozvolnila se uprkem za krásou tak jako za zimy, Mladinká sněžná rána. Jsou tato ramena a prudký boků sráz. Letní je tento klín. Zahrada požehnaná. Již zhojil malíř křeč, když vraval se o obraz. Proč ale plátno sněl z podstavce radostného Trhál jeho běl a barvy rozházel a větru daroval a věčně tvořit chce ho. Proč mastí pálící se vtírá v přichazel Dívky spí na ložích a kdo jen rozestlal je. Střed sladké kružnice, kdo v bodl v jejich stud a pláčem přinesl miloval a lhal je, kdo krotou namátkou si zahrál na osud, kdo zemi vyrval je a stvořil on nícen, jenž bude zasypán bolestí jedenkrát, kdo tolik hladověl, že ještě nenasycen nechal je zpevněti a zovocnět a zrát kdo, neli ten, co nadiktoval rolu. Spitému andělu, co štval ho do krčem a jed mu proléval čistými ústy dolů do útrop spálených a mučil svět se v něm, kdo neli ten, jenž budí touho naši. Pohřece se bez konce, o víně zástupů, jenž tím, že trpíme, nás na okamžik snáší a s námi připoutal k zemi i potupu. Kdo? Neli ten, jež tolik milovali. Ubozí pěšáci, když večer před spaním nebe se snížilo. A jíbali, se skály, kdo neli ten, jenž tvoří čekáním. O není samoty, ani lásky není. Dívky spí na ložích a jejich lože lžou. On vstoupí, stěžkne je, strašně je rozplamní jakousi propasnou a slepou modlitbou. Rozváže řeménky a všechno pozotvírá tam, kde byl, kde pít, palčivo zanechá a duši vyplení, až nechce nic už syrá, než zapomenout cen. To je útěcha. Byl převozník v kraji, kde není mostů. Převážel po cestné na nedostupný břeh, měl dům a pevnou loď. Říkal jí pohleď, rastu. Když ruce ponořím do proudu ve veslech, co o něm věděli ti což se nevraceli. Co o nich věděl on, co řeka a co proud. Jen to, že prostě je. Že na chvíli ho zřeli, jen to, že museli přijít a odplynout. Přišel si také ty. Tisíce tudy minou. Po ničem neptej se a dej se převést ti a zaplať poplatek a mlč. A nad hladinou nehledej pravou tvář své dávné bolesti, už brzo vystoupíš a loď se zase vrátí. A půjdeš ku předu, vším vzadu podveden. Co si je před tebou, je pozdě umírati. Rozvědky obzoru říkají, že je den. Pro svou básnickou činnost si zvolil pseudonym Jiří Orten. Debutoval v Mladé kultuře a v Halonovinách v roce 1936, kde po určitý čas redigoval rubriku Mladých. Kromě toho přispíval do časopisů Heyrup, Eva, Rozhledy, Čteme Kritický měsíčník a jiné. V halasovské edici první knihy v nakladatelství Václava Petra mu vyšla o tři roky později prvotina Čítanka Jaro. Uveřejnil ji pod jménem Karel Jílek. S ním spojil i další sbírko veršů, kterou mu Petrovo nakladatelství vydalo pod názvem Cesta k mrazu. Soukromý tisk Zdenka Urbánka. K novému roku 1941 byla pak rozsáhlá báseň i v pláč, kde byl již podepsán jménem Jiří Jakub, stejně jako u sbírky Ohnice, kterou do editačního plánu Melantrichu zařadil v témže roce A.M. Píša. Sbírka Ohnice se tak stala poslední knížkou. Jehož uvedení se autor dožil. Sám sice ještě uspořádal dvě sbírky, elegie a z cestí, ale ty se mohly objevit na knižních pultech až po osvobození. A zároveň a závěrem a přitelegií. Citát. Déšť jsou housle pro básníka, jeří Orten. Legie čtvrtá. Já na vás nemyslel, když byl jsem s vámi, vždyť každá rakev byla pro mě velká, a stromy koronou se nebe dotýkaly, vždyť nevědomí smenčovalo lítost na povzdech, slzu nebo zastavení a na dně vod byl konec všeho světa. Výklady pekařské a skrytá ovocnáství rozsvěcel zázrak každěčkého jitra. Tunele bez tmy, zcela propátrané, rukama s malou jako skřivan, vedli vždy ven do světla slunečního a těžký úkol. Pětkrát počmárati Obohý papír inkoustovou černí. Před tuchou byl jen her a v dobrodružství a za chléb s máslem radostně byl zmožen. Já na vás nemyslel, když cesty vaše šlapal, než jsem za vámi. Tak málo oddělený, jako jsou melenci na jediném svém loži, jako jsou kosti v jednom mrtvém těle, jako jsou verše jedné vzdorné písně. Nebylo, nebylo kuliček zakoulených a byly-li, to našli se za snové a onen strach, co na chodbách se skrýval za prosincových bezměsíčních nocí lekal se peřin. Do nich zachumláni pokoušeli smrty své modlitbami. Jediná úzkost. Košilku jak svléknout, když přijde večer, aby odbyl osmou. A samotné nás noci zanechává. V ruce jsou z hůru, nevidíme. Vždyť přece člověk neví, nikdy neví. V takových chvílích, co se může státi. Jen rychle, rychle. Zál pak pokoji a střemhla vskočit do bělostné skrýše a zavřít pevně oči, aby okno nás nevidělo. Cítíš bezbranosti? Očmocnější a silnější si takto, než všechna síla slova, nežli všechno. O svatá nahoto, těch čistých údů, jež nevědí, k čemu jsou předurčeny. Já na vás nemyslel, když miloval jsem, tak jako vy, když do nebe jsem stoupal po krásném žebříku po těch, co nevěděli. Zamčeny na klíč budoucího pláče budoucích zrad, budoucích ukrotenství, když les byl nejblíž srdci jihnoucímu, zasněžen, zmájen, rozvychřen a zlistěn. Když pojaličí bosé nohy přešly sněžnou vírou, nežli bylo psáno. Když za mnou běhal psík a patřil do života, jak onen bohatýr, co zemřel pod skalami. Když byly příběhy, když byly slavné cesty, když dlažba pukala, když hojily mě deště, když ještě netál sníh a Vánoce a svátky, když srdce hořelo pro věrná kamarádství, já na vás nemyslel, když bývali jsme spolu. A malí byli jsme i pro nejmenší rakve. O, oh, víte ještě, krásně stonává se. Daleko, kde si odpočívá škola a tolik drahých knížek na podušce, že do smrti je není možno přečíst. Přátelská horečka je chvíli u nás, zaskočila si jenom na okamžik. Bije nám v srdci. Rumění. Tváře a straší matku, ale jenom málo. Jen co by s ruce ke její hlavě vstáh, pak přijde lékař, aby podíval se, kde asi vězí, kde se uschovala, zda v hrdle snad, či jenom na jazyku, usměje se a najdej a řekne o mrtvém jednom, že se mu dnes dálo a že byl živ že nebyl, nebyl mrtev. O, oh, víte ještě, na vás nemyslel jsem. Když utíkal jsem až na konec léta a aspoň jednou chtěl je přistihnouti, jak při odchodu podává si ruce s lukami, lesíky a zahradami, které se přes noc zabarvily hnědí. Na vás nemyslel jsem, když za velkými vzpovzdály na špičkách jsem přišlapoval, abych je viděl, která k natahují hodiny klíčem schovávaným v skřínce, abych je viděl, jak se usmívají, když stoupí žena. Strašný, hořký úsměv, abych je slyšel spolu rozmouvati. V dávných časech, kdy se žilo šťastně, Abych se dozvěděl, zda také mají hřeben a nůž svých přehlubokých kaps. Zda také nožem prsty zraňují si pro malé, teplé, slané kapky krve. Pro hrdinství nelítostného boje a trochu pro zděšení maminčeno. A zda se také chvatně přečesají, když hrozí bouřka nebo krupobytí. Sněžívalo a byla krutá zima, Omrzly stromy, keře, tulipány. Do skleníku někde vloudila se a pod práh dveří, ale nikdy dále. Tady je teplo. Sem už nesmíš zimo. A kdyby přece podařilo se ti přilézt až pod stůl, ve třítě se dozdí prochládat prsty, nos a obě uši, má menšeno teplo, nikdy neoddýcháš, tatínku v úsměv nikdy nerozmrazíš, bezpečí svaté není rtuť či voda, nedotkneš se ho, nepřiblížíš se mu a schlíple budeš muset odejít se vzpělými, kteří bloudí sami. Ve velkých věcech byl si tehdy, bože, Snad v květinách, které jsme zakládali do nejmilejší knihy mezi listy, a které bledly, usychaly zvolna. O, nevím kde, však jistě vím, že byl jsi holčiček vzpomeň, kterak bránili se pohledět nám, nežli přímo vzhůru. Vzpomeň si na ně, kterak usínali, že byli sami, doopravdy sami, Ach, vzpomeň si, jak čestě nevěděli, já na ně nemyslel. Já byl jsem s nimi nezapomínán, bez paměti ještě, neopuštěn. Vždyť nelze opustiti, co dosud není, co se teprv stane. Na něj jsem nemyslel, to dnes, to nyní. Chci krutě sáhnout do hebkosti jejich a nedosáhám. Nedotknu se ani. Ne, vyhnání. Poslední radost zpívám už za vzpomínkou. Na protější straně. Zpívám, co byl jsem. Se strachem a hrůzou, co byli jsme celiství skutečnější než jízda let nás takto podupala, než vědomí nás takto narušilo, než láska duši naše zpustošila, než pocítili jsme, že není dveří, jimiž se můžeme volně procházet a sestupovat v srdce žen a dálek a nevzpomínat na dětství je třeba. Když plamen hoře proce zhořel se, že v životě už není světa, lásky, hvězd, vesmíru a růstu, matky, vlasti, leč ve smrti. bude jedna z nejčtenějších elegií. Elegie sedmá. Píši vám, Karinu, a nevím, zda jste živa. Zda nejste nyní tam, kde se už netoužívá. Zda zatím neskončil váš nebezpečný věk. Jste mrtva? Poproste tedy svůj náhrobek, aby se nadlehčil. Poproste růže, paní, aby se zavřeli. Poproste rozpadání, aby vám přečetlo list o mém rozpadu. Smrt mlčí nad verši a já v nich přest. <těk> Tak, a nyní se dostáváme asi k nejčtenější elegii. Je to elegie sedmá. Tak, a nyní se dostáváme asi vůbec k nejčtenější elegii. Je to elegie sedmá. Píši vám, Karino, a nevím, zda jste živa. Zda nejste nyní tam, kde se už netoužívá jste zatím neskončil váš nebezpečný věk. Jste mrtva? Poproste tedy svůj náhrobek, aby se odlehčil. Poproste růže, paní, aby se zavřeli. Poproste rozpadání, aby vám přečetlo list o mém rozpadu. Smrt mlčí před verši a já v nich před vás jdu tak mlád, tak krutě mlád a ponejprve zralý. A ve své mladosti podobám se již králi zašlého království. Vy jste přece věděla, co křídel chybí nám k rozletu anděla. Jak krví smějeme se, jak krví pláčem nalezl jsem svůj pád a chci vám říci na čem. Jedenkrát na nebi to píši o Bohu, těla se průzračnost o rodou oblohu a krvácela pak a šla a padala. Snad to byl jenom sen, ve kterém se mi zdála maminka s tatínkem, domov a oba bratři. Snad to byl jenom sen, ve kterém člověk spatří sám sebe ve vodě, pod koliv rybníce. Snad to byl jenom sen, zrcadlo měsíce, neměl se mi však zdát, když jsem se neprobudil, neměl je zanechat v plameni, který studil pád Boha, jaký pád. Potom je chlapec sám, bez blahé mocnosti, jež umí překážkám snižovat výšeny, jež umí blížit dálku a peklo zavírá na vůni, na pijalku. Potom je chlapec sám a procitá a jde. Se skutečností zel, myslí, že nenajde, Čas neléčí, když nechce. Čas je šarlatán. Jedenkrát na ženě, milostné ze všech stran, pád zdál se nepadat. To píši o narcisce. Všechno se vznášelo a nevýslovně blízce k nám štěstí mluvilo. Byla to mluvata, co nikdy nemůže být větrem odváta, byla to ona řeč, ta drahá mateřtina, vrtů, rukou, očí, těl a milančina klína, níž kloži sklání se, nádherné bezpečí. Byla to ona řeč, jež mluví bez řeči. Co chtěla narciska? když stála před zrcadly a věci kolem ní dočinné rychle chladly, jak narcis, její stín, nic, nic už nechtěla, než sebe uvidět bez duše, bez těla, v zrcadle průhledném. Shledávala jen slova o kráse, tvrdostí, tvrdší než diamantová, Toužila zvěděti o sobě v cizích snech. Nebyla pramenem. Tounula v plamenech. Ach, odkud vyvěrá to? Čím to odtékáme? Čí noci probdělé se položily na mé a rozšířily se, že místo nestačí. Nalezl jsem svůj pád. A na čem? Na pláči. Padaly slzeme, padaly do močálů, padaly za živé království, bět a žalu, padaly nestoudeně. Katrino, píše vám, poproste náhrobek, jejíž deštěm omývám, připadám si jako de. Jenž prší na váš hrob, připadám si jak pláč. Bez času, bez podob, píši vám Karinu. A nevím, zda jste živa. Zda nejste nyní tam, kde se už netoužívá. Zda zatím skončil váš nebezpečný věk. Znám jednu holčičku je jako polybek, jež ještě schovává se v ústech, nesmí dále. Protahuje se jen na slunci, jež je malé, nepálí, dává pít, usínat na ňadrch. Jak mladá, jako zem, je lehká jako dech, jak rané lopení jak jitro, jako štěstí. Znám také krásné dny, kam mne však mohou vésti. Vy jste to věděla. A víte, Karino, znám také velkost žen. Čekání matčeno, zda jednou vrátí se k ní její smutný syn. Znám také svoji zem znám radost bez příčin, znám věrnost. Ano, znám. Leč nevím právě, kde je. Znám náhlá procitnutí zmuk a beznaděje a je to málo. Znát a je to málo. Chtíti je málo zradu znát, když nelze odpustit Smrt mlčí před verši hle, ještě o tom s ním. Před jakou bouří mlčí, před čím srtrašlivým. Co pochopíme tam, co se tam nerozpadá, co i tam umírá, co i tam věčně padá, milenky, nechtěl jsem. Nechtěl jsem nemlčet. Odpusť. Ty narcisce, odpuste hřích a svět, rozsviťte svíčku, tak a modlete se za zem. Aby je prosinec neskrušil svým mrazem, aby ji duben dál, co květům náleží, aby jí byla noc praporem na věži, jež vlaje do světa, když nastává čas hvězd, aby ji milenci Chváli za bolest, tak mlád, tak krutě mlád, zralí ponejprve, změji se do krve a pláči kapky krve a Bohem opuštěn a Boha opustiv, píši vám karinu a nevím, zda jsem živ. Poté, co mu v roce 1936 zemřel otec a co jeho starší bratr Ota odešel do Anglie, stal se Jiří oporou své matce a malému bratrovi Zdeňkovi. I toto pouto bylo částečně narušené tím, že Orten nesměl opouštět území Prahy. Rozchod s dívkou, kníž se celepnul, poznamenal zbytek jeho života. Přestože i nadále udržoval styky se svými kolegy, združenými v neoficiálním klubu Noc, byl stále osamělejší. Přinucen okolnostmi střídal byty, střídal zaměstnání, spolu s básníkem Hanušem Bonem pracoval v židovské náboženské obci. Podzorohodným svědectvím o Ortenově životě jsou tři knihy jeho denníků. Modrá, Žíhaná a Červená, do nichž si zaznamenával své postřehy, básně i výpisky z četby. V období od 10. ledna 1938 až do 8. 30. srpna 1941, kdy byl přejet projíždějící německou sanetkou. Následkům těžkého zranění další den podlehl ve věku 22 let. Jiří Orten, Osma legie. Dešť proti slunci, kam se uchýli ti, když tato duha nás chce poranit. Ze starých pláten přísvět slávy svítí a krejčí barev navazuje nit. Nábřeží hoří. Moje skrytá řeka ne každou kapkou více, rozšízní. Nenapije se. Ze snu, jež se svléká, nesmí být nahý. Nesmí ve trýzni. S ním o jelenu, který rozplameněn oboru popřel v krutý hří jeden, když mimo les byl náhle v sochu změněn. Nemohl pak už být zastřelen proč tolik půdy, ztrácí pod nohama, kde jaká mrcha, kam se propadá, na kterou postel, v níž musí být sama, s iluminací již se marně vzdá. Proč tolik krve, která se teď vrací do svoji matky, k lidem řečiště a nemá rány, po své operaci mrtvoli nemá. Pro pohřebiště. Proč tolik Do Doposud v sobě cítím. Ze svého času, když se nakláním za barvou šera, kterou nezachytím, leč v duši stmělé nemilováním. Déšť proti slunci tak se započíná a po prostinku třeba zakončit. Viděl si duhu, nitra milenčina a chtěl si za ní navždy věrně jít. A když si došel, nebyla to duha. Nějaký mazal, svět jí rozmazal, nebyla sama. Byla sama druhá. Jakoby mohl, Bý ti otcem žal, jako její odložené dítě. Tvá láska ano zabloudilo zpět do nezrození z něhož narodí tě teprve smrcem na vysněný svět, na svět tvých básní, na břeh tvého moře, na ostrov světla. Ve tmě tekuté, na hlínu víry, snící o pokoře, na radost nebýt v tobě živote. Co obrazů se vádí ve skladištích? A kolik palet štětec nepotkal? Co touhy v aktech nedotčených příštích? Ach, mistře! mrtvou za model se zvzal. A přece nevím, kdy tu v noci ležím, zda obraz smrti, o němž není s ním, dosahá k nebi, do něhož se věžím a zda se v jeho krásu proměním. Loučím se s vámi a těšme se co bude za týden. Už teď vím, že to bude jedna úžasná současná básnířka, která získala spoustu ocenění, takže se nechme překvapit. Mějte jen nádherné dny. Sláskou váš i anděl. Anděl lásce, o verších.